tam. Tak, dobrý den, hele, vítám u mého nového videa. Čau, smající! No, vidíte, to je můj vlastní kamus Kundra. No, a tentokrát si vezmeme zase tu bitvu tanků. Jenomže teď tady tu bitvu, tu zahrání s kulíčkem, ano. Tam říkám, že my jsme s takový Maxim, který... Prostě, zírej. Já vám pustím nějakou písničku, třeba jako dobu prostě, jako se mi to páčí někdy. Takže jste třeba Přeneste bitvu do vzduchu. Vidíte, že na tom
Ciao. Hello, Simon.